tady znovu drsné zprávy. Musím se vám oznámit, máme tady nové video, jak nějaký mladík schodil starou paní z kola. Úplně nehorázně ošklivé. To si nikdy nedovolíte tohle. A tady máme hnedka video z toho, jo? Tady vám ho prakticky můžeme ukázat. Tak se pořádně pečlivě koukejte na toto video. Tady ho máte. Ano, tady prostě vidíte, jak jede stará paní. Vidíte, parchantý schodil a rychle odjel. Nemáme jeho tvář. Tady vidíme paní. Parchantý. Vypadně, o co ty pejsku? Parchantý. Co já se tomu udělala? No, dobrý paní, tak... A jak, staňte, paní, jo? Ne, prostě staňte. Ano, viděli jste tady, jak schodili starou paní? Ano, a vidíme, chuligán se vrací, honem, chuligán se vrací. Nehorázně ošklivě, fakt. Plivl na ty malé děti. Koukejte, jak paní zkouší dohrát. Paní, jak se cítíte? Jak se cítíte? Já se cítím hrozně, protože já jsem si narazila až si zádek trošku.